co různá pomazání, která Bůh dává za různými účely. A existuje uzdravující pomazání. Uzdravující pomazání. Uzdravující pomazání, které Bůh dává za účelem uzdravení. A to je dokonale naprosto biblické. Yeah.
krutá. No te quiero.
Hey, hombre! Vomitar! Rosear! Lanzar! Señor! Tiros!
Byla zná hodná tebe a stejná. Byla zná hodná stejná. Bestejná. Let's go.
arcibiskup Galilea, to svatý otec pedofil. Arcibiskup Galilea, to svatý otec pedofil. Arcibiskup Galilea, to svatý otec pedofil.
nikdo nezastaví! Lidi, to už nikdo nezastaví! Nikdo to nemůže zastavit! Je to příliš rozjetý, aby to někdo zastavil! Lidi, to je gigant, který se valí a strhne sebou všechno! Haleluja! I love you. Ha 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 ha!